No a já jsem dneska v úterý 10. května před řeznictvím Vozár a teďka už je to majitel pan Marian Fojtík z Luku, který dostane ode mě dodatečně cenu krála, sošku a diplom. Takže jdeme do prodejny a budeme ho hledat, jestli ho tady někde uvidíme. Je to rodinné řeznictví, uzenářství v Luku, na okraji v Luku. Takže je to vidět, že výrobky už má také někde nachystané. Dělá to všechno přírodně, udírně. No ale já jdu spíš než... Dobrý den, pane Fojtík, já vám něco jdu předat. Jakou cenu máte? Získali jste. Jde vám předat cenu. Ale to není možné, za co nebo kde jsou. Tak vy dávali jste vzorek, ne? Dávali jste vzorek do Velké sobotu. Dávali, to je pravda. Na sedmiroční krála, koštu, krála slovácké klobásky, koštu. Aha. No a dostali jste tam druhou cenu odbornou komisu za klobásku slovácku klasickou a je to kluhucká klobáska. Ježiš, pane Fojtík. Já to už ani uvěřit, ukažte, jestli to tam je obsahu. No je to tam, máte to tam, vidíte to. Já to počkejte, to šrají. Pojďte mě povyklad, umyjte si ruky, prosím vás, já se vám něco zeptám. Pojďme teda na výrobu, jsme tady. Na lepší místo. Jsme tady ve výrobně, tak. Ano, tak se podíváme na výrobnu. Ano. Takže tady... Dnes a teď mi tam zrovna akorát klobáseční, v Hlucké. A za které jsme to vyhráli teda? Za tu Hlucku právě, no, to je právě ona. Takže toto je. Pojďte už dál, tož tady jsou receptury moje. Jo, tak tady... Pojďte, pojďte dále, pojďte na kule pro mě. Dobré, tak děkuji. Promiňte, já se vám tady nahledu, jo, paní. Pojďme jenom o prodejnu. Ano. Takže jdeme na prodejnu. Máme tady koření. Od koření. Tak a tady máme tu naši prodejničku, no. Takže já vám teda blahopřeju, já vám to už předám, možná bolí ruka z toho. Tak já vám moc děkuju. A zeptám se. Já moc děkuju, akorát teda mě teda mrzí, že ta účast nebyla taková, jak by měla být osobní, no, tak jenom, že toho času tolik moc není, nebo to, jelikož jsem zůstal ve firmě sám, že firmu jsme měli s panem Vozárem, to je můj tchán, že, mm-hmm. jo, který před dvěma rokama onemocněl závažně, mm-hmm. že, mm-hmm. takže teď jsem na všechno sám, no, jako tak jsem to přebral a jako jméno prostě Fojtík, řeznictví Fojtík, no, teď už je. No a tak nám co řekněte k tomu, jaký máte ten recept. No já vím, že nám ho asi neprozradíte, no, tak, ale ta vaše to, hlavní myšlenka. To jako, ano, ale tak to řeknu jenom, abych to, jak se říká, zhrnul, to jako správný řezník, to vám nikdo, žádnou receptoru neprozradí, že? Mm-hmm. To je každého tajemství, ano. Jo, ale jedině, co můžu říct takového to, jo, tak co děláme druhý, veškeré prostě naše výrobky, co jsou udělané, tak jsou udělané podle starých receptur našich děráčků, já říkám, jo. Mm-hmm. Což jsou založené, že na čerstvé surovině, že maso, které odebíráme z jatek, mm-hmm. jo, přírodní koření, přírodní střeva, obaly, jo, a klasické domácí uzení, jo, ve starých udírnách, kde se topí dřevem tvrdým, mm-hmm. bukovým, dubovým, jo. Mm-hmm. Takže takto my jsme, nebo naše firmička malá, jo, je založena na tady tomto principu. Jaké děláte druhý klobásek? Co děláme, tak děláme tady tu hluckou, která je tady, ano. Je tato, ano. Ano, to je ona, to je ta hlucká klobása, že potom je papriková klobása. To je paprikové. Ano. Aha. Pak, co se ještě dělá, tak je šunková klobása, že tady není včil, musí se udělat, že je vyprodána. No a co děláme, tak dobré staré tradiční špekáčky, že? Masové, stará receptura, osvědčená zase, jo? Cigára teďka půjdu. Ano, cigára. Ano, začíná to tady grilování venkovních zahrádek, že? A co jsou tady, tak ještě nějaké to pečené masíčko, sekaná, jo, a hodně ještě děláme oraské slaniny. Pojďte dál, dobrý den. Pojďte dál, já se vám něco zeptám, paní. Já se vám něco zeptám. Jedna otázka. Ano. Jaký je řezník tady, pane Fojtík? Můžete nám prozradit? No super, no, já si myslím, že tady v okolí nejlepší. A vy semka si jezdíte, brat věci? Ano, susedka. Vy jste susedka, jste ze Slovenska. Jste susedka a jste ze Slovenska. Susedka, že už tady bydlím 7 roku. 7 roku, takže říkáte, maso jedně tady od pana Fojtíka. No super. Tak to vám děkuju a děkuju vám za odpověď. A tady se podíváme ještě, že tady má aj lva řeznického cechu. No a tady je to pěkně napsané, to jsem ještě neviděl. Tak to nechám dočíst a i vám a pojedu zas dalej. Zuchu.
Počkej, pojď, nebo kdy to chceš? Já jsem na to půlečko, jo.